to pěvecké združení Singing at Home, Volela. A komu se dnešní koncert bude líbit a měl by toho málo, tak opět připomínám 3. prosince, těchto prostorách 18 hodin bude tradiční vánoční koncert Děčínského barokního kvarteta. Blízký odzad a koupit na vrátnici. Příjemně. Téměř přesně na den a rok, to je, co jsme tady měli premiéru svého vánočního programu, který v podstatě zopakujeme a o několik písní ještě rozšíříme. Takže jako první na úvod zazní slavná píseň Suchého a Šlitra, která neodlučitelně patří k Vánocu, a to je Purpura, taky jsme ji dole cítili. To může dozývat s váma. Oni, stále oni.
Maria, Virgine, Gaudete, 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 Christus Sanctus. Ex Maria, Virgine, Gaudete, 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 Christus Sanctus. Ex Maria, Virgine, Gaudete, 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 Christus Sanctus. Ex Maria, Virgine, Gaudete. Vyšlo to stížiri, kledo Betlema, vyšla Krista za žící. Je patrné, že ta koleda je z Moravy.
blaťaci, tého dne, tého dne, s velkým veselím. Mám křesťany vykupit, mám křesťany vykupit, tého dne, tého dne, s velkým veselím.